Já vás všechny zdravím. Mám tady takovou krásnou obsahovku. Sedal jsem si do Feldy, ano, je to zase dneska o Feldě. Sedal jsem si jinou obsahovku, protože to, co tam mám, tak on začal strašně chrastit. A že ji rozeberu, vyměním synchrony, složím, popřípadě ještě vyměním ložiska a daj mě se tam a nazdar. Jenže jak jsem tak jako přemýšlel, jaký jako rozeberu a tak dále, tak jsem zjistil, že za prvý nemám žádný stojan, do kterého bych to dal, samozřejmě to je v pohodě, a nemám ani žádný stůl, jelikož se díváte na Lukyho garáž a vlastně fyzicky já nemám garáž, to je docela ironie, ne? To je docela vtipný. No, prostě potřebuji stůl, na kterým to rozeberu. Takže bohužel dnešní díl, no bohu dík, dnešní díl bude o tom, jak si postavit stůl, na který si dáme převodovku a pak ji tam rozeberem. Jak budete moc vidět ve videu za chvilku, tak z tohohle všeho dám dohromady stůl. Zvolil jsem si nějaký rozměr, protože to jsou všechno jsou prkna, fošny, laťky, já nevím co, co jsou prostě recyklovaný, co jsem kde sehnal. Všechno jsem to pobrousil a změřil. Základní rozměr byl nějakých 180 na 70 a výška taky 70. Jo. Takže schutí do toho. Řekl bych, že pro stůl už mám skoro všechno. Prkna, základní obdélníkový rám. Prostě jsem ještě musel přidat jednu výstup, ty prkna jsou jenom dvě čísla tlustý. Nohy 70 čísel vysoký. A ještě jenom poslední věc, co bych chtěl udělat, tak jenom, že ty prkna takhle trošku zbrousím. Pár hodin později máme konečně stůl, takže je na čase se vrátit k tomu, co jsem dělal předtím. Tak pojď holka. A teď vy, kteří jste se dokoukali až sem, až do konce, mám menší překvápko. A teď k updateu, co bych vám chtěl říct novýho. K tomu skútru sehnal jsem tady filterbox, je plný překvapení. Doslova překvapení, no jo. Je zajímavý, že tam není žádná papírová vložka, že je stvařený. To je první věc. Druhá věc, tady to asi bude zapalovací kabel, jeden. A ještě chvilku vydržte. To je věc druhá, říká se mu turbo. Další věc, kterou jsem sehnal, je tohle krásný maličkatý turbo. Taková maličkatá turbínka. Jo. Ale v celku honosný značky. Vidíte? Garrett. To už samo o sobě zvyšuje výkon. Je to T2 od Fordu. Takže to bude pro nějaký budoucí projekt na přifouknutí něčeho, já nevím, třeba Feldy. Teoreticky by se dalo použít. No, je to docela zajímavý. Takže tohle to bylo pro vás, pro všechny, kteří jste vydrželi až nakonec. A tohle by bylo asi pro dnešek všechno. Já se s váma loučím a mějte se. Tschüss.